Vítkovičtí prvňáčci jsou již velcí žáci. Od 1. zářijového dne, kdy usedli poprvé do školních lavic, se toho již mnoho naučili. Řady čtenářů Petřkovicích se rozšířily o 45 nových prvňáčků. Máme 2 plné třídy živých prvňáčků a 2 milé se usmívající paní učitelky, kterým bych ráda poděkovala za organizaci naší tradiční akce, která nese název Den slabikáře 2018. Děti svým rodičům, kteří byli na tento slavnostní akt pozvaní, zaspívali a zarecitovali, co se již naučili. Prvňáci nám předvedli svůj program, tedy pilně trénovali se svými paní učitelkami a předvedli nám pásmo básniček, písniček a sem tam i taneček. Jsme moc rádi, že prvňáčky přišli podpořit nejen jejich rodiče, ale taky kamarádi, babičky, dědečkové a že si společně tento slavnostní den užijí. Abecedu zvládají, jak se říká, levou zadní a to si zaslouží pořádné čtení. Tím je pro každého prvňáčka slabikář. V Petřkovicích první velkou knihu předali svým žákům se vší parádou. Sovičkou hládí pro štěstí a moudrost a také slibují, že se budou pilně učit. Já bych chtěl dětem dnešním dní popřát, ať jsou v naší škole spokojení, ať se jim tady líbí, ať si najdou nové kamarády a ať si odnesou do života nějaké krásné vědomosti. Starosta pak každého čtenáře slavnostně pasoval a poblahopřál mu. Já bych chtěl touto cestou poděkovat celému učitelskému sboru za přípravu této krásné akce. Je to vlastně už tradice, která tady probíhá už několik desítek let, kdy se rozdává slabikář a děti za to, že tady ty 2 měsíce v té naší škole vydrželi a dneska ukážou slabikář z cukrárně, tak dostanou velký zákusek. Jako každoročně si malí čtenáři mohli zamlsat v cukrárně. Když ukázali nový slabikář, dostali zákusek zdarma. Z Petřkovic Lenka Racko.